Je to Bčko? Banan. Rampa. It's B, B. One B, ramp. B. Kurva, nemám. One ramp! Hala var o da. Proč féř? Ramp! Aj! Já tě slyším. Pushing, I'm free. Apollo! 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 Заебали Jo, oni вот zapínají этот lepší purple, šípy. нахуй, долбоёб, Ty сразу mě už скажу. говоришь. Držu kurávou! City, purple. Jacobs, City. Drž pičo! City, долбоёб. Ty dělej majop! Je to Ačko. Ačko? Sorry, profi. Pičo! Mám ho. Emil! Pojď! Ustřel mi ptáka! Дай нахуй бан. Ustřel mi ptáka, dělej! Kriple! Цей, shift. Vůbec. Kropky, kropíme. Já slyšu. Pojď! Ne, Já jsem spanikařil. Typek tě nachytal, kámo, když jsi dělal parkour. Tady se chodilo, ještě raz jsem tady byl. Decentně jsem bumbal a jelikož včera mě obrali nad tím, že jsem musel platit vstup 400, Určitě tam vyhrává do písně nějakýhle výrobný, kámo. to tady zpívají ještě. Drží hubu. Řekněme, ať se zabijou, kámo, že kdo vyřizuje Tomáš to je. Zabijte se! Každý Kdo ho jedno kolo. popraví, jako bys to musíš ho popravit. Každý jedno kolo. Já mu dám do nohy, já mu dám do kolene, kámo. On něco tuší, on něco Ne, počkej, nedávej mu ze začátku. No jasně, že ne. On, ne. No, On to tuší. To je chudák. Od nás jo, abych si... dal jsem mu do kolínka. Mrtka. Dostali jsme jako vyjebáno od takhle takily. Ne. Jau! Ty vole, těsně. Těsně. Hej ho, hej ho. Co dostanu, když vám dám skin na Bizona a dvakrát za graffiti, tak fighting. Nebudeš být. Asi tak, Nebudeš. no. Bůh? Náš tvořitel, vole. Jak zobrazím cenu tady toho hnusného Bizona? Nezobrazíš. Ty hovno. Bomba tady je. Jednou jsem zabil v kafe. Můžeš zabít Mrde. pokra? Já neboj. Piča, aspoň nám to vypadá. si ten tak nainstaluj, kámo. Nainstaluj. Máš negev, vole. Neprojdou. A kde jsou, vole? Přijme mi to. Piča! Tady, jsou na longu. Proč to dělají, kámo? W. Dělej. Long. Kdo tam Jo. seká, vole? Hodně, kámo. To je cirkulárka, kámo. Jo, jdu tam dělat cirkule, vole. To máš, vole. Proč tam to máš hraje na cirkulárku, kámo? Okej, dobrý.
You're a dirty digger. Musím oholit pedoknír. No já jdu do píče, kámo. Já jdu církve. Vypadáš fakt nádherně, Tome, fakt nádherně. Zastřel se mi to nezajímá, kámo. Já se netrackuju kalorie a nejsem nějaký geek. No a pak to tak dopadá, ale. No a pak to tak dopadá, že měří 110 cm, ty mrtko, vole. Pak to dopadá, že musíš dělat tvůj minikat. No, vypadáš jak, vole, skurvený šmoula, vole. No, minikat, frajere. No, vole, šmoula, frére. Co? Ten Tom Kámo, ten tam spí, vole. No, nespytal. co? co? Bylo tě ještě něco zvole z mrskání. Já nevím No. vůbec, o čem beleš, kámo, sorry. Já nemluvím s tebou, Tome, mluvím s tebou, Tome. No, Ej, zda. vole, zavři si píču, ty zbrdě. Ty čuráku. Mě S viděl. kotíkem. Kamo, teď mám třeba furt ještě třetinu košíka, vole. Mám jednoho? Jdu ti. Já to dal sevře. Kamo, Co? nespej, ty ožralo skurvenej. Nice. Zvíš ožralo a dostaneš dělo. A? To tam mele, Jo. vole. Dej mi dělo. To je dán, kámo, to Dej je mi dán, dě- vole. Joker vůbec pítí. Dej mi dělo, kamo, skrz webkameru, pojď. No Joker na to není Ať mi to zvyk. bolí. Už mám zbraň v levý ruce. Zmáčkni H. Kamera v piči.